Dobrý večer, dámy a pánové, zdraví vás tady Lachty, pohodlně se usaďte, pojďte si se mnou užít večer. Dnes, že bych tohle stream udělal se střih, ale můžeš pobovče určitě. Tak zde ho tedy máte. Mně nefunguje escape klávesa, kej karmička si to vybral, mně to nejde. Internet, koko, to je a jsem Miko, proč to fakt nevím. Ne, to se děláš vrvil. Měl někdo podojit, jo? Já jmenuji Finty, ich bin ein gamer. Či co je, vole, pryč? Čet, mně to nefunguje. Mně nefunguje escape klávesa. To co? My si neděláme legraci teď, ale. Jo, teď to funguje, okej, okay, pohodička, dobrý, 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 jsme tady. Jo, več, je mladý, vole. Omlouvám se tý slečně, kterou jsem přijel. Bylo to fakt omylem. Tam to bude, uj. Okay, karmička si to vybrala. A v tuto chvíli jsem přišel kovis. Tedy vlastně. Zár kovis. Kovis. Dobrý den. Vždyť jako dělá tu challenge se mnou tady. Takhle, já jsem si tady přinesl teprve večeři. Tak to cháluj rychlejc. Nejde. Ale musíš, musíš. Ne. Jak to říkal Kovis, tady, friends, search, teď použiju to, co jsi tam měl ty, co jsi tam zadal, cože. Cože? Kovis, mi to nefunguje. Kovis, mi to nefunguje. Mně to nejde. Dobře, to jsem ještě jednou. O, ne. To jsi ty? Nice. Ráško, máš to tam? Co tě měl na to tlačítko nepřišel dřív i ten internet, koko, to je 5000 šudlíků tam. Kamo, ne, on je nějakej event skurvenej. Jo, s těma policajtama, tak ať to mě někdo zle, musíme nejdřív udělat event. Tak nic, čet, jedeme event prostě. Jsem Miko, proč to fakt nevím? Dobře, Michale, nerozumím tvoje zprávě, ale akceptuju tě. Okay. Tak trochu jsem to zničil, no tady tyhle, ten čuba to má úplně brand new, to jaký je ten blázen? Asi líbí jak ty očivině. Jo, to je to o tebe, ne? Tvoj, kam odletěl ten borec? Chceme ten diskobus, aby tam byl, nebo chceme auto na šutry? Auto určitě na ne. Šutry? Boja na pladě, já si ujelo, Mary. Jo, jak se v tom převáží šutry, kam tohle? Kovis, ani se nesnaž, Kovis, ani se nesnaž, rozumíš? Ne. Tak to bylo rychlý, tak to bylo rychlý. Jaký diskomovec od nás to řídit? No, jedem! Bum. To je had, já jsem tě neviděl, jak jsi malej, vole. Počkej, já tady zkusím udělat fintu. Aha, hezky tam. To letíš ty? Jo. Prosím. Ne, to se děláš vrvil. Centimetr, čo chybalo? Hovno. A proč vypadáme jak kráva? Cože? Jenom my vypadáme jak kráva v tom autě. Měl někdo podojit teď. Latin umíš německy? Geburtstag, ich bin ein gamer. Ich bin ein gamer. Ich bin ein gamer. Ich bin ein gamer. Jsem černý. Teda co? Takový obrovský military tank. What? Bro, what are you talking about, man? Tank. Tohle, co to meleš, ty vole? Ty můžeš finnicky. What? Já umím finty, to stačí. Nice. A ty něco řeknu finnicky. Do toho. Hej mi takový lup. Leva pájeva. Mně ono se jim, ano. What the f***? Aha, co se stalo? Nice. Ono to kiklo. Ono to kiklo, ne? Co se stalo? Tohle kiklo. To jeho, myslím. Ne, no to asi úplně spadly se. To co je? A teď poslouchejte Kovisovo veliké moudro. Ano, jsem zjistil, že ono je blbost dělat hejst, vykrádat banku v GTAčku. Je to totální blbost. Protože když vykradeš banku v reálném životě, tak si pak můžeš koupit hromadu shard karet. A budeš mít ještě víc peněz. That's pretty good. To je nějaký nový emote, co to je za Fortnite tady. Život, to je jak když do PUBG přidali tanečky, já jsem myslel, že jsi z toho foto. Já jsem si to odinstaloval potom. To jsem zase v nejlepším týmu. Správně hráci, jsem v nejlepším týmu. Tak je naštvený, ne? A taky bude mít důvod XD. Nerozepte se na se všichni. No dobrý, vole, já to nekomentuju prostě. Já se rozjebem sami. Jo, a proč dneska jako budeme hrát samý agresivní hry? To zítra vstaneš a úplně, tak co, koho jdu sundat?
Oh hell yeah, brother. Oh hell yeah, brother, yeet. Ale jenom v GTAčku, že? Tyhle, co se děje, co se děje? Nás se mají jdou z ničeho nic? Police, co děláte? FBI, open up! Někoho si najmám. Najmám si třeba tu stoprda, to zní jako dobrý. Yeah, boy! Tyhle, co říkáš, ženská, vole? Já jsem někoho zabil úplně omylem. Nobody, sorry bráško. Ty jsi docela zalítnul, vidí na té čtyřkouce. FFM je i arma? Cože? Cože? Baví se o Nimnesisově počítači XD? No hejt. Pane, on tam má nějakou 950 na tom. A jako fakt se, na tom by se dalo normálně udít maso. Wow. No, máme tohle. Znáš Mexikorn? Kámo, nevím, mexický fazole znám, ale Mexikorn, to je nějaká mexická cibule? Voy a la playa, ya subí a la mare. Či, tak se to jmenuje? Korn, já vím, jak se to umím představit, já vím, co to znamená, a nevím to říct v češtině. Ya subí a la mare, con tu blu paella. To žlutý, jak se to ví, čet, vy to určitě víte, ne? Kukuřice, jo, to je ono, přesně tak, čet, přesně tak, kukuřice, ano, správně. Pozor, sorry bráško, sorry hoši. Ještě on ještě někdo přejel toho Vítka, ježiši Vítku, sorry, strašně se tě omlouvám. Sorry bráško, nikdo ti ty doklady neskontroluje, ty kam si zalítáš. WTF, šel až do oblak, borec. Boom! Tak to bylo cringe. To jsem čekal úplně nějakou obrovskou explozi jak mrak, a ono tohle jo. Děkuji moc všem, kdo dneska dorazili. Pa, přeji krásný zbytek dne.